Jo, Fizi, tak to je vážně úzasné. Co to myslíš, Humi? Dávám, přepínám kameru k Humimu do kuchyně. Aha, to jsem já. Co si o tom myslíš, Humi? Přepínám kameru k Humimu do prčic. Není tady kamera do kuchyně, je tady pauza. Tak nic, no. Tak to nefunguje. Neuvidíte Humiho.